E-servis. Filipe, Ančo, usměv! Sýr. Haha. No ale makám, jedu. Pěrečky se nebojí kamerí. Pecka, tyjo, Domča stříhá Natku. Zatímco Natka. Stříhá Domču, tyjo. Ha! Tak dámy a pánové, právě dneska máme hrát opět v parku Tří pávů. A jako na potvoru nám opět začalo docela festově chcát, takže budeme doufat, že to co nejdřív přestane, protože se těšíme na vystoupení! Tak ještě jednou. Protože se těšíme na vystoupení! Tak, jediná to pochopila, tak ještě po třetí. Protože se těšíme na vystoupení! To bylo ono. Čie. Ještě tam tu hlášku do filmu. Pojď. Čie jako kráva. A jako bouška. Hele, sedem na to. No hele. Takže se zase mějte krásně, tohle je asi všechno i z tohohle vlogu, ty vlastně. Tady už nic nevykouzlíme, jako. Tak čo, doufám, jestli vám jako představení líbilo. Přijďte aspoň do Prahy, tam to bude pecka. Jo, všichni pojedou kvůli tomu. Tam už budeme zavřený. A co mám říct? Ale no to, co si řekl před chvílí, dělej. Že je mi zima? Ne, to předtím. Ne, chceš hrát? No pravdě. Ale ještě na tomhle, co by se ti chtělo hrát? Jo. Ale že je dneska hnusně, co? A dneska bychom měli hrát? To jsme měli teda, no. Co se ale jako měli bychom, ale nemusíme. Za pár minut. Lidově řečeno, serem tady na to, tyvo.